Jan Lípa, učení Fráni Drtikola, vzpomínka na Buddhu. Když byl můj otec Šákya zaměstnán, seděl jsem v chladivém stínu jambovníku. Daleko od žádostí, daleko od nespásných věcí, dosáhl jsem prvního vnoru, spočívajícího v radosti a štěstí. V důsledku této vzpomínky jsem věděl, toto je skutečná cesta k probuzení. Buddha. První část. O tom, co je ústředním momentem Buddhovy nauky, nemůže být pochyb. Ano, je to samotná střední cesta. Ale kdy a jak se Buddha vydal na střední cestu vedoucí k vysvobození a popisující čtyři vznešené pravdy o strasti, vzniku strasti, zániku strasti a cestě vedoucí k zániku strasti? Ačkoliv rozličné texty popisují tuto událost různě, všechny se shodují na základní věci. Buddha dlel v askezi a hledal cestu k vysvobození, když se rozpomenul na mládí. Vzpomněl si na šťastný stav radosti a klidu, bez starostnosti, který, jak uvádějí některé texty, tenkrát zažíval zcela běžně každodenně. Jiné texty uvádějí, že měl v dětství vizi, začátek takového stavu, který jej měl vést v budoucnu. Ať už je tomu jakkoliv, podstatné je, že tomu tak bylo. Vzpomněl si na stav blaženosti, který zažíval v dětství. Druhá část. Tento pozoruhodný moment je ovšem často přehlížen či opomíjen a přitom je natolik zásadního charakteru. Teprve potom přijal k nevoli ostatních rýži a mléko, opustil společenství asketů a vydal se hledat konečné osvícení bodhy formou meditací a střední cesty. To na jednu stranu hovoří o účelnosti tvrdé asketické cesty, ale na stranu druhou i o tom, že vede pouze k tomuto momentu, k nastoupení střední cesty vedoucí k vysvobození. Současně však toto vypovídá mnohem více právě o oné střední cestě a jejím cíli. Právě onen moment rozpomenutí se. Buddha se rozpomenul na stav, který poté hledal, stav, který označil za konečný. Tento stav následně realizoval a učil. Právě to je tím vysvobozujícím osvícením. Třetí část. Vzpomenout si ovšem lze pouze v okamžiku, kdy v tom jsme. To umožňuje poznat bezčasovost přítomného okamžiku. Pokud si však dokážeme vzpomenout, již je to tu. Tento moment ovšem nacházíme i u jiných mistrů naší doby. Vzpomeňme text jedné z knih Ramana Maharishiho. Právě v ní je volně řečeno, osvícení je dosahováno stejně, jako když si vzpomínáme. Přijde vám tato souvislost pozoruhodná? Ale co když je to skutečně nejvěrnější popis tohoto jevu? Co když je v této drobné připomínce skryto mystérium celého osvícení? Co když je to sám návod k poslednímu kroku na duchovní cestě? Pro odpověď nemusíme chodit daleko. Po roce 2010 začal autor těchto řádek popisovat své zkušenosti z duchovní cesty z předcházejících 20 let, včetně osvícení, v němž de facto již jsme, které je naší přirozeností a je pouze zapomenuto, překryto nánosy strasti. Mluví o vzpomínkách naplněných tichem, jasem a září, které se během procesu osvícení dostávají do vědomí, nebo lépe, které samo osvícení provázejí, či které nás osvěcují. Právě v takovém okamžiku, kdy mizí čas, si lze vzpomenout na to, jak ostatně autor sám uvádí, že tento stav zná z vlastní zkušenosti z dětství i mnohem, mnohem dříve. Dnes je však tento jev poznán nejen autorem této knihy, ale byl potvrzen i jeho následovníky a v blízké budoucnosti jistě přibudou další. Čtvrtá část. Samotná vzpomínka však nemá při dosažení osvícení jen zasvěcující roli pro historického Buddhu či roli obecného průvodního jevu samotného osvícení, který dokládá význam tohoto stavu mimo čas a prostor. Ale pomocí vzpomínky na tento stav, který jsme ovšem již vědomě dosáhli a poznali a který, pokud následně odešel, můžeme znovu navodit.
pochopitelně ale záleží na čistotě mysli. Ta musí být dostatečně klidná a prázdná. Jsou však i jiní, ti, kteří praktikují hínajánu a neusilují o život v dokonalosti poznání s ideálem osvícení. Tito si vytyčili za cíl parinirvánu samotnou v podobě konečného vybanutí, zničení veškerých zbytků strasti a veškerých znaků života. Tito nepotřebují utvrzení v podobě probuzení, realizace dokonalosti poznání, osvícení. Zde se však skrývá nebezpečí, že si tito hínajánisté podrželi představu dosažení cíle, tedy oné parinirvány, jež jim brání v dosažení osvícení na pozadí bdělé přítomnosti teď. Pátá část. Ve chvíli ztráty fyzického vědomí, či lépe řečeno smrti ega, kdy je mysl čistá a přirozeně klidná, tedy právě prázdná, se cosi rodí, cosi, co by se dalo nejlépe charakterizovat jako stav bez přicházení a odcházení, jak popisují páramity. Náhle se probouzíme v tomto stavu, prozřeme, je nám nevýslovně známý. Mizí omezení prostoru i času a to, co tento jev provází, je právě poznání, rozpomenutí se, vzpomínka na to, kdy jsme v tomto stavu byli vědomě a dokonce i na to, že při sjednocení s ním jsme v něm neustále, furt, přesně tak, jak říkávali mistři učení Fráni Drtikola, Hein, Obschneider, Mikšovský, Štekl i Drtikol sám. Později i autor této knihy a jeho následovníci. A další přicházejí. Přichází vzpomínka na Budhu, přichází sám Budha.